škola má dlouhou historii, ale časy se mění a s nimi i potřeby našich žáků. Staré učebny už nestačí. Byl tady nevhodný nábytek a zastaralá technika. Málo prostoru, to je vše, co bránilo moderní výuce a rozvoji dětí. Projekt rekonstrukce odborných učeben a kabinetů u nás ve škole. Projekt je realizován v rámci 48. výzvy IROP. Přestavili jsme učebnu přírodovědných předmětů, vybavili jazykovou učebnu a další kabinety. Pořídili jsme mikroskopy, interaktivní tabule, termokamery a další pomůcky. Škola je otevřená všem, i dětem se zdravotním, sociálním znevýhodněním. Poskytujeme individuální podporu. Jsme plně bezbariéroví. Získají nezornější výuku propojenou s reálným světem. Učitelé budou mít kvalitní zázemí pro přípravu. Výuka bude efektivnější, zábavnější a dostupná všem. Se mění. Díky projektu vytváříme školu, která inspiruje, podporuje a připravuje na budoucnost. Společně tvoříme místo, kde se děti učí s radostí.